Dobrý den. Je pátek 17. listopadu a já vás vítám u svátečních zpráv. Zlínští záchranáři budou při výjezdech zraněnými a nemocnými půl roku testovat nový automobil na elektrický pohon. Vozidlo mají dlouhodobě zapůjčené a promění ho v malou pojízdnou jipku. Do vozového parku zlínských záchranářů přibylo nové auto na elektrický pohon. Známá automobilka navázala na nedávný velmi úspěšný projekt, který byl určený pro vybrané městské policie. Tentokrát si ale vozidla přebírají zdravotnické záchranné služby po celé republice. Je to opravdu auto poháněné pouze elektrickou energií a vozidlo, které vlastně jsme dali k dispozici, je na českém trhu vlastně od roku 2014. Mezitím se postupně pracovalo na zdokonalování akumulátorových článků, takže dnešní auto, které dostávají, již má dojezd včetně přídavného agregátu až 350 km. Elektromobil je kromě standardní výbavy obohacen o prvky, které jsou nezbytné právě pro záchranku. Je například přizpůsobený pro převoz krevních derivátů. Nechybí tady ani certifikované majáky a výstražná světla. Vybavení malé pojízdné jipky vyjde na bezmála 2 miliony korun. Právě záchranka v ostrém provozu, v městském provozu a navíc v zimním období má tu možnost opravdu ostře otestovat schopnosti, kapacity, možnosti tady tohoto vozidla, což předpokládám, že nejenom nám poskytne informace, ale také výrobcům, ale zejména nás utvrdí v tom, jakým způsobem a jakým směrem dále rozvíjet zdravotnickou záchrannou službu Zlínského kraje. Kromě Zlína si elektromobil převzali i v Brně, Hradci Králové, Praze nebo Ostravě. Zlínským záchranářům bude sloužit bezplatně a není vyloučeno, že by podobnou službu v budoucnu využili i další instituce. My bychom samozřejmě tato auta, dneska je to moderní, zelená energie, ekologie, takže tyto auta bychom opravdu chtěli odzkoušet i v jiných rezortech. Máme do budoucna nebo nejbližší akci, kterou bychom chtěli zrealizovat, bychom chtěli ty auta prosadit v oblastech lázeňských měst. Krajská hospodářská komora pořádala v Uherském Brodě technický jarmark. Možnost podívat se do výroby zdejší zbrojovky nebo navštívit střední odborné učiliště měli žáci základních škol i jejich učitelé. Technický jarmark nebo také den řemesel začala Krajská hospodářská komora pořádat v technických školách a firmách už před 4 lety. Návštěvy škol a firem mají dětem pomoci vybírat si svá budoucí povolání. Jsou to vlastně řízené exkurze ve firmách, kdy jsou zároveň přítomny i střední školy, které vyučují obory, jejichž absolventi mají uplatnění právě v dané firmě. Tento model umožňuje žákům základních škol přesvědčit se na místě o tom, jak vypadá praxe. Někteří tak i nahlédnou do svého budoucího povolání. V Uherském Brodě měli děti možnost podívat se do zákulisí výroby zdejší zbrojovky a navštívit střední školu, která pro ní připravuje budoucí odborníky. Pro nás jsou důležité všechny profese, všechny obory, od dělnických pozic až po experty v oblasti výzkumu vývoje. V Uherskobrodském středním odborném učilišti měli žáci základních škol možnost podívat se na to, jak se připravují na své budoucí povolání, třeba pekař nebo automechanik. Máme určitě velmi kladné odezvy vůči tomu, že tady z těchto technických jarmarků, jak se tomu nazývá, tak prostě i už chodí žáci k nám prostě potom do učebního oboru. Pro mnohé absolventy základních škol jsou pak technické jarmarky inspirací k výběru budoucího povolání. Bylo to tu krásné, možná bych aj rozmýšlel si jít na tuto školu, líbil se mě ten automechanik. Úplně všichni ještě neví, kam by šli a myslím, že jim to i hodně rozšířilo pohled, na kterou školu by mohli jít. Technické jarmarky pro žáky základních škol bude Krajská hospodářská komora připravovat i v příštím roce. Město Uherské Hradiště pokračuje v modernizaci světelného signalizačního zařízení. Poslední změnou prošlo to na křižovatce Velehradské třídy s ulicí Hradební. Město nechalo na přelomu října a listopadu změnit technologii světelné signalizace na křižovatce u knihovny Bedřicha Beneše Buchlovana. Původní žárovkový systém vyměnilo za moderní LEDkový. LED technologie je mnohem lépe viditelná, je také úspornější a přispívá k plynulosti provozu tím, že vlastně nedochází k odstávkám při opravách, protože ty původní žárovky byly poměrně poruchové a technici vyjížděli k těmto poruchám každou chvíli.
Modernizace světelné signalizace má nejen vliv na plynulost provozu na silničním průtahu, ale současně také zvyšuje bezpečnost. Světla na semaforech jsou v současnosti více viditelná. V tuto chvíli ve městě Uherské Hradiště zbývá zmodernizovat už jenom dvě křižovatky. Jedna je u ČSAD a potom ta následující u odbočky na Sady. Město k modernizaci světelných zařízení přistupuje postupně. Výměna na křižovatce Velehradské třídy s ulicí Hradební stála zhruba 350 tisíc korun. Český Goodwill je prestižní ocenění, které na základě hlasování široké veřejnosti mohou už od roku 2013 získat firmy i jednotlivci, kterých si lidé váží. Pátý ročník přinesl velký úspěch také staroměstské společnosti Reds Group. Společnost Reds Group získala ocenění v kategorii mecenáš. Do té patří podnikatelé a firmy, které jsou ohleduplné ke svému podnikatelskému, ekonomicko-sociálnímu i životnímu prostředí a aktivně se zasazují o jeho kultivaci nebo záchranu. Mě to samozřejmě velmi těší, protože si této aktivity, a teď mluvím teda konkrétně o Kovozo, protože Kovozo jako takové bylo takhle označeno a oceněno, tak si toho vážím, protože mě to dává smysluplnost naší práce a vidím v tom smysl jak pro nás, tak pro veřejnost, protože si toho někdo všiml, jsem rád, že i odborná porota to posoudila tak, jak posoudila. A jak jsem řekl na začátku, je to pro nás ohromný závazek a budeme se v této oblasti snažit udělat mnohem více. Je dobře, že si toho lidé všimli, že skutečně nabízí spoustu zajímavých věcí, ať už je to v rámci ekologické výchovy a podobně, pořádají pravidelné dny země, které se staly jako velkou událostí, určitě evropský unikát Kovozo jako takové. Kovozo vznikla ve Starém městě v dubnu roku 2012. Jejím cílem je ukázat veřejnosti, že i z nepotřebného odpadu může vzniknout něco opravdu krásného. V současné době Kovozo obývá více než 250 zvířat ze šrotu. Kovových obyvatel navíc neustále přibývá. Na centru Rybníček ve Veselí nad Moravou se opět vařilo. Tentokrát tam probíhal kurz i s ochutnávkou. Všichni návštěvníci se inspirovali recepty ze surovin na písmeno Ž. Zdraví člověka závisí nejen na zdravé životosprávě a pohybu. Ve velké míře je spoluutvářeno rovněž zdravím sociálním, tedy způsobem, jak se vyrovnáváme s každodenními povinnostmi a mezilidskými vztahy. Nejen k tomuto, ale i k dalším cenným poznatkům dospěly organizátorky cyklu Vaříme s abecedou, které ve čtvrtek 9. listopadu v klubu Zdraví ve Veselí nad Moravou vařili naposledy, a to právě s písmenkem Žet. Vařilo se hlavně ze žampionů a žita. Taky co jsem se dozvěděla a co pro mě bylo nového, že žampiony jsou jedna, která mají pozitivní vliv na naše zdraví, působí dobře pozitivně právě třeba při alergiích nebo ekzémech. A také jsou hodnotné i obsahem třeba minerálu, ale že nejhodnotnější ty účinky nejlepší na to naše zdraví jsou právě, když se konzumují syrové, což jsem nevěděla do této doby. A nebo teda upravené tepelně, ale jenom do těch 42 stupňů. Zájemci o zdravé vaření se dozvěděli, jak připravit špenátovou polévku se žampiony, těstoviny se žampiony a rajčátky, sekanou s houbami a nechyběl samozřejmě ani dezert, jablečný koláč s žitnými vločkami. Díky receptům, které si nakonec odnesli sebou, si mohou pochutnat také doma. Všechny jsou totiž na přípravu velmi jednoduché. My se snažíme jednak, aby byly velice rychle udělané ty recepty nebo ta příprava toho jídla, aby nezabrala ženám hodně času, a jednak, když je tam moc těch ingrediencí, tak náš žaludek si s tím taky dá hodně práce, než to všechno zpracuje. Vaření s písmenkem Žet završilo cyklus vaření podle abecedy, který v klubu Zdraví probíhá už čtvrtým rokem. Abeceda nám poskytla nepřebernou škálu možností, na co vařit, protože každé to písmenko nese surovinu, kterou jsme mohli použít, to určitě. Přineslo to určitou pestrost a i my sami, jak jsme se mohli hodně obohatit. Jestli a v jaké podobě budou cykly vaření ve Veselském klubu Zdraví pokračovat, je prozatím hudbou budoucnosti. Zájemci o zdravý životní styl se ale už teď mohou těšit na předvánoční setkání, na kterém nebude samozřejmě chybět něco dobrého na zub. Za měsíc to bude takový tradiční. Každoročně v prosinci tady máme setkání. Je to výjimečné to tím, že je to i nějaké duchovní slovo, je tady hudba a samozřejmě i ten prostřený stůl. To je z dnešních zpráv vše. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný zbytek svátečního dne.